A vítám vás u svého dalšího videa a to je push z Tune na rank 30. Pushovali jsme to včera s Bazarem v Brawlboych na mapě Jumping Beans, plus nám ještě pomáhal jeden týpek, který ho znám z Global Kubu. A teď bych vám rád ukázal pár posledních her, jak jsme to dali. A tady už nám startuje první hra, takže já se Stewem jdu pravou sideu, Bazar jde mid a Madeline jde side levou. Takže já tady mám side proti Taře, kterou mi Bazar hitnul, to znamená, že se stahuje a já ji tak zatkačím. Madeline si tam vyhrál svoji sideu a teď ještě rushuje Byrona, který ho zabije. Já už jsem se nahýloval, takže jdu dopředu společně s Bazarem. Dáme tam tu Taru, Bazar mi přihrává a já už to přes toho Sandyho donesu, takže vyhráváme 1-0. Takže znovu jdu sideu proti Taře, ale tentokrát mám ultinu, to znamená, že na ní instantně narašu a dám jí všechny hity, to znamená, že ji vyženu pryč. A oponenti jsou teďka hodně zatkačený, Bazar mi přihrává, ale já bohužel už nemám čas dát tam ten míč, takže ho tam jenom takhle hodím. Ale oponenti byli hodně low, to znamená, že už jsme je s Madeleinem a s Bazarem vybili a já už jsem jenom takhle fešně přihrál, což znamená, že tuhle hru jsme vyhráli 2-0. A tady už nám startuje hra druhá, takže znova jdeme ty sidy stejně. A oponenti hrajou Sandyho, Taru a Colta. Hrajou to celkem zmatkově, je vidět, že nevědí, kdo kam má jít. Ten Colt šel sideu, měl jít mid spíš. A celkově tady jsem sebral tomu Sandymu míč, že ani vůbec jako nevěděl, co se děje. Zkrátka dali jsme jim první gol, takže já jsem nabil dojmu, že to bude easy a že se z nich můžeme dělat srandu, což za chvíli uvidíte, proč toho říkám. Takže teď jsem tady zabil tu Taru a rašnul jsem tady aj toho Colta, kterýmu jsem ukradnul míč a dešu s tím k ním do brány. A teď tady mám tu Taru a já jsem se jí pokusil trickshotnout, protože to už je poslední hra na rank 30 a já jsem třeba nevím, co jsem si myslel. Myslel jsem si, buď že bude mít ultinu, anebo že by to bylo prostě fajn takhle zakončit, ale bohužel se nepovedlo, ale myslel jsem si, že to teda bude jednodušší, že to bude mít prostě jednodušší, že si tu kontrolu hnedka získáme zpátky, ale to se nestalo, jak vidíte, teď nás tlačí oni, teď jsem si začínal myslet, že je to solidně v háji, ale naštěstí, jak můžete vidět, jsme to ubránili, tady jsem ještě dešnul do toho Colta, nebo co to tam zůstalo, takže jsme to ubránili a já se jdu schovat k ním do buše s tím, že zkusím campnout nebo jim dát nějaký hity aspoň, aby mě prostě nečekali. Takže tady najíždím do toho Sandyho, dám nějaký hity, tady všem dám nějaký hity, zapálím tady dva brawlery a celkem se mi ta akce, myslím, povedla, takže vlastně už si tady jenom takhle chodíme před bránou, Bazar dává gol a toho je poslední hra na rank 30, takže to mám hotový. A rád bych tu ukázal ještě jednu hru, kde jsme se snažili Bazarovi dodělat rank 3 se mi strapí, takže už je nad 1000 pohárků u mě. Takže jak můžete vidět, já jsem tady rašnul jejich Gina, dal jsem se hit Orika, rašnul jsem Maxku, dal jsem se hit, ještě jsem tam dal Dash a zapálil jsem jí. To znamená, že hoši už se tam poradili a dali ten míč do brány, oni to vůbec nečekali, takže dostali za 15 vteřin gol, vůbec toho se nečekali, že takhle rychle je rašneme a že dostanou. Já tady mám teďka sajdu proti Rikovi, což jsem naštěstí rašnul a zahnal jsem ho, ono je to dost těžký uhrát tuhle sajdu. Ale teď jsem se tady špatně postavil, takže ten Rico mě tady měl jako v hrsti, úplně jednoduše mě tam zandal. A oba moji teammatei teď díky mojí smrti, díky tomu, že jsem tam stál jako idiot, tak dostali sandwich a vlastně získali si kontrol, takže teď budeme mít co dělat, aby jsme nedostali go a my. Jejich Jean tady dobře půlnu Mahojina se Sandym, takže teď to je 2v3 a my se tady musíme snažit, aby jsme je dali, což se nám celkem daří. Já jsem tady malem zabil toho Rika, Mahojin už je zpátky a hází Sandstorm, takže máme výhodu. Teď se tady děje to, že se snažíme zabít a celkem se nám to daří. Jean mě teďka půlnul, což on nejspíš chtěl půlnout Sandyho, ale půlnul mě, takže já už jsem se tam dal jednoduchý double kill a házím míč Bazarovi, aby si tam poradil. Oni teďka přicházejí, snaží se mě zabít, ten Rico mě hitnul, ale naštěstí ne tak moc. A my tady fajtíme, ale naštěstí teammatei už to tam, jak jste mohli vidět, tak teammatei už to na druhé straně dali a my jsme tu hru vyhráli. A to už je z dnešního videa všechno. Videa jako tohle budou pravděpodobně vycházet častěji, takže se určitě máte na co těšit. Nezapomeňte dát like a odběr a budu se těšit u dalšího videa.